pro mě to byla zlatá éra, teda musím říct, jo, protože jsem dělal divadlo, který jsem odjakživa, pochopil jsem, že takovýhle divadlo jsem chtěl odjakživa dělat a každý představení tady mě hrozným způsobem inspirovalo a vlastně neustále nutilo k dalšímu uvažování a přemýšlení o tom, co dělám, jak jednám. A nejenom už jako herec, jako umělec, ale jako občan a o tom, o postavení vůbec člověka ve společnosti. A k tomu vedla Šrumova režie, že člověk začal s filozofií, nebo se obrátil k filozofii jako takový, začal si klást otázky o ty nejzákladnější, o bytí, nebytí, o povaze štěstí, o povaze neštěstí, o tom, co o poslání. Jsou dneska herci, kteří tvrdí, že někde jsem četl v rozhovoru, že prostě to je největší blábol, že herecká práce je poslání. Nějaká mladá herečka to. Řekla to je, samozřejmě je to její názor a klidně si ho může ponechat a prožít s tím celý život. Já se na rozdíl od ní domnívám, že je to tak, že divadlo a hraní na divadlem bo herectví divadelní je poslání. My jsme o tom nějak nepřemýšleli, že děláme nějakou slavnou éru, že prostě to vzniká. Tyhle ty věci vznikají a člověk ani neví, jak to je. A je to asi těma lidma. A tím režisérem, který tady byl a který věděl, co chce dělat, a taky dramaturgie, která vybírala tyhle ty věci, co jsme dělali, čili to byl třeba Hamlet, to byl Karamazov, byl to příliš hlučná samota, pan Hrabal, že jo. Co ještě tady bylo, ženský zákon, ten se moc nepodařil, tak ten jsme hráli málokrát jenom. No, astrolog, který tady, všechny představení, které jsme tady dělali, měli 100 repríz. No a takže to vlastně, a nikdo netušil, že bude nějaká slavná éra, prostě to tak vznikalo a ono tak, to je nejhezčí, že takhle vzniká, člověk neví nic a ono to vznikne a pak se řekne, že to bylo slavný. Toto divadelko bylo krásné, bylo to plný, měli jsme to narváno, bylo úžasné, když jsme přišli, třeba my jsme šli na zkoušku do divadla a tady už byla, pokladna se otevírala 10 hodin dopoledne a tady už byla fronta až skoro k vodě v Vltavě. Tam lidi spali v noci, měli spacáky a chrápali a my jsme překlačovali ráno a jsme byli natěšení, tak je to dobrý, jsme byli takový spokojení, že jsme viděli, jak ty lidi jdou za náma na toho divadla. No, takže tady to vznikalo, taky byla doba taková, že lidi do toho divadla šli za něčím, že se něco mohlo říct, že najednou to byla taková ta vlastně půda takový ty svobody. Najednou, že tady se něco tvořilo a vzniklo to tady, takže bylo to hezký. Že jsme sem chodili rádi, že jsme zkoušeli rádi, že jsme se chodili na sebe dívat vzájemně, že jsme potom po zkoušce vždycky tady s tím Evaldem seděli a poslouchali ho, protože on byl prostě nesmírně vzdělaný člověk a dokázal nám říct spoustu věcí, nejen teda k té práci, ale vůbec k životu. Pro mě to byla škola druhá vysoká škola. S ním pracovat a jeho poslouchat. Tady se to dělalo tak, že člověk vlastně byl jaksi součástí toho divadla. Bylo jedno, jestli hraje jednou Barťák, hraje Hamleta, nebo já nevím co, Otela, nebo takhle, ale a pak hraje malou roli, takže jsme vlastně sloužili tomu divadlu. Vždycky nás to bavilo, že jo, takže jednou hrál Marka Mrkvička, pak jsem hrál já, pak zase hrál Barťák a my jsme mu takzvaně přicprndávali, že jo. Že Macbethovi jsme třeba s Mirkem Dlouhým hráli, na Míru Dlouhýho jsem zapomněl, jsme hráli vrahy, že jo, takže
Barťák Macbeta, že jo, takže, a tak jsme to střídali, že pak já jsem třeba, a to mi Evald taky vždycky říkával, Pavlíku, já ještě pro tebe nemám velkou roli, já ti dlužím velkou roli, no a pak mě teda dál, než teda chudák umřel, tak jsem od něho dostal, a to byl Garderobiér. To bylo divadlo nabitý jaksi známejma hercema, čili dá se říct jako hvězdama. V té době každý trošku, no to je v pořádku, to je snad u každého divadla, každý jiný, každý s jiným temperamentem, s jinou přemýšlivostí, s jinou vzteklostí v sobě, s jiným běsem. Já nevím, snad takový zvláštní divadelní zázrak. Oni se dějou takovýhle zázraky. Asi ten zázrak se tady na tomhle jevišti odehrál samozřejmě i předtím, za Grossmanovy éry. A bylo to zas asi něco jiného, ale byl to ten týž zázrak, protože mám pocit, že ten Grossman to tenkrát stmelil do takového. To divadlo mělo ksicht, mělo tvář, mělo takový jednotný herecký postupy. Takže se tady možná odehrála takováhle nějaká zvláštní zázrak, protože tady se podívejte po rozpadu toho divadla nebo po zániku teda toho původního souboru. Vlastně už nikdy nedošlo k žádné jakoby vzájemné spolupráci. Ještě jsme tu nějaký čas drželi, ale postupem času se to tak samo rozvolnilo. Vlastně každý se vydal úplně jinou cestou, tak je někde ty křižovatky těch cest, někde jsme se prostě sešli, no a šli jsme kousek po té silnici spolu a pak se to zase tak jako rozešlo. Je zázrak. To je vždycky jako štěstí asi potkat dobrý lidi na cestě, když člověk někam přijde, a tak jsme měli štěstí už na to, že v Ústí nad Labem, že jsme se sešli Jirka Bartoška, Karel Hřmánek, Zdeněk Dušek. No a pak jsme přišli sem a tady jsme se potkali zase s další partou lidí, kteří už tady byli. No a protože jsme byli všichni takový blbci, tak nám to fungovalo a bylo to úžasné. Opravdu to bylo, ale taky to bylo samozřejmě jednak vedení toho divadla, že byla taková pohoda, a hlavně Evaldem Šormem. Režisér, který tady vlastně skoro všechny inscenace dělal s náma, tak to byla takový ten náš miláček, no, tak ten to taky tady tak udržoval. Karamazovi jsem znal samozřejmě, ten román jsem měl přečtený, takže jsme to začali inscenovat a já jsem najednou s hrůzou zjistil, že se k tomu románu musím ale vrátit. A teď jsem si říkal, já to nestihnu třeba do sebe ty tři knihy, abych všechny ty motivace tam našel. A vlastně to jsem nevěděl, ale to byl vlastně Evaldův vlastně počin. On nás všechny donutil, že jsme pak obtěžkáni těma svazkama a neustále jsme někde hledali v těch figurách ještě další a další motivace. To se nabalovalo. On nás probouzel chuť se o té figuře dozvědět úplně do mrtě všechno, a když ani ten Dostojevský to tam nenapsal, tak ještě, aby jsme si to dokázali nějakým způsobem domyslet, dotvořit ještě před toho Dostojevského a ještě potom, co se dělo pak potom a co se dělo předtím. Takže to byla velmi perná práce. To byl jeho způsob, že on nás jakoby navedl. Takže už bylo na nás. Láďa třeba začal listovat. No já jsem nelistovala, já jsem hledala někde jinde. Hledala jsem třeba ve své paměti ženskou, která by mě inspirovala pro tu Grušu. Jestli takovou ženskou znám, jestli co to je, protože já jsem vždycky byla docela plachý děvče. Já jsem nebyla nikdy moc drzá holka a jako loktařka taková. Prostě neměla jsem tyhle ty. Takže jsem si to musela někde jako okoukat, jo, někde si to najít. A našla jste? No, našla jsem. Našla. Tak různě mezi svými kolegyněmi. Ta
tady se ani nearanžovalo. Tady se v podstatě ani nečetlo, tady se tak jako pořád rozmlouvalo. Tak jsme si jako pořád jako kladli otázky. Odkud ta figura, kde má, kde je ten náboj, kde je ta hybná síla, která ho donutila, tu postavu donutí udělat přesně to, co udělá. Co to je za běsy v člověku zatajený? To už tedy, jak se konkrétně hned u Dostojevského, protože ten se tímhletím zaměstnával. Já jsem si říkal, no, jak ho můžu hrát, že to flanďáka, byl to takový jako protiúkol, jako jo, že lidi mě taky znali. Já vím, že nějaký kolega říkal, že jak ty můžeš hrát Aljoši, když máš fousy a dlouhý vlasy jsem měl, že jo. A Evalovi to bylo jedno, prostě byl to Aljoš, ale šlo to jako toho člověka zahrajete, že prostě. No a takže já jsem, prostě jsem taky říkám, zkoušel a od Aljoša, který prostě hledal furt to spravedlnost a takhle a tamhle bláznivý Ivan, že jo. Když takhle vás koukám tady na to, u toho portálu, tak si vzpomněl, taková scéna. Jirka už jako byl bláznivý, už tam, jak to tady měl takový nějaký šílest, já jsem ho uklidňoval, jako Ivane, klid a něco jsem mu říkal. A tak byla taková lavice tady a když jsem se rozpřádal, jsem mu facku. Dostal facku ode mě a pak jsem ho tak odváděl, že dopadl do portálu a jednoho jsme tady hráli a já se rozpřáhnu a z druhé řady se rozezvonil budík. Já jsem takhle zůstal s tou rukou a jsme se oba dva podívali na paní, která chuděra seděla v druhé řadě. Zjevně měla nějaký budík na opravy, dala si ho do taštičky, šla do divadla a on jí začal zvonit. Tady v té nejvýpjatější scéně. Tak a teď začala mlátit do toho budíku, aby ho zastavil do té tašky. Budík se zastavil, jako z těch nohou asi rozbila. No a my s Marťákem jsme se začali řektat a smějící jsme, místo aby jsme byli naštveni, tak jsme se vzali kolem ramen a šli jsme pryč. A jedině jsem tu facku nedal a bylo veselo. Takže i v těch Karamazových byla sranda. No. Fakt je, že jsem se styděla. Styděla jsem se svobodně projevit. To, co teď učím svoje děti na konzervatoři, že se musí osvobodit, že jakmile něco existuje, co jim brání v tom svobodném projevu, takže je to špatně. Špatně hraný, špatně cítěný a tak. A to právě byla připomínka toho Evalda, který mi řekl, musí ti přitom být dobře. Když je ti dobře, tak je to správně. Takže samozřejmě, že to trvalo, že ten proces, než mě bylo dobře, než jsem teda si řekla, krucifix, už se na všechno vykašlu, prostě to budu hrát tak, jak to cítím, jak chci. To byl ten okamžik, kdy jsem se vlastně osvobodila v uvozovkách a bylo to správně. Ten Dostojevský, to je skutečně zběsilec, který do toho ten otvírá ty lidský nitra tím, že to je nazyp a on to roztrhne a prostě tam to všecko je. Tak já jsem vlastně poprvé v životě začal pátrat po osudu, po minulosti, kde byla ta zlomová křižovatka, kdy se člověk stal takovým, jakým se stal. Postava, kterou jsem hrál, Smrďakov, je prostě démonické zlo, že jo, to s tím se tam setkáváme, je to tak jako daný. A mě začalo zajímat, když ten Smrďakov se někomu narodil, byl v nějaký mateřský péči, někde si hrál s dětma, prostě něco, měl nějakou minulost a někde přišla ta křižovatka, kdy se vydal teda jiným směrem, k té nenávisti, k pomstychtivosti, k něčemu. Asi si vyrovnával nějaký dluhy, nebo prostě šel, vydal se tou cestou, protože mu zřejmě svět ubližoval, tak se rozhodl, že se bude bránit tomu světu. A bránil se teda po svém způsobu, no, zle. Teda tím, že konal 100% čisté krystalické zlo. Napomádovaný, jako že
jakoby ulízený, jakože to je z komplexu, že jo, to dělají lidi hodně zakomplexovaný, hodně někde uvnitř nejistý, si potřebují vnějším projevem vnějškově nějakým způsobem dodat té figuře nějaký sebevědomí. A ten Smrďakov je vlastně ten uzlíček nervů. Proto jsem se domníval, že z těch nervů nesmí odstříknout nic, aby to nebyl od začátku hysterik. Pak někde mu najít prostor, kde to vyhřezne, ale zase se to vrátí zpátky, zase to stáhne. Proto jsem se ho snažil držet v naprosto jednoduchým gestu, a to gesto bylo prostě uhlazování těch vlasů. A jinak jsem se nesnažil vůbec na toho Smrďakova nějakým způsobem upozorňovat. Jednak proto, že je vrah, ale v té detektivce, ale jednak proto, že ten prostor k tomu, abych pak na toho Smrďakova ukázal, tam byl. A k tomu já jsem tu figuru tak jako vedl, aby k tomu prostoru, kde překvapivým způsobem pro diváka najednou z něj vyhřezne nenávist, ale samozřejmě bulavá nenávist, co pociťuje k Ivanovi, že jo, to je změť lásky, nenávisti, obdivu, pohrdání, to se nedá pojmenovat. No. Ta dramatizace byla geniální. To byla Evaldova dramatizace. A to, co nám řekl předtím, než jsme začali zkoušet, co všechno nám řekl o tom, to bylo tak vyčerpávající, že jenom absolutní prostě blb by nepochopil, o co mu šlo v tom představení, o co tam jde, co to je za lidi. Takže on nás jakoby zásobil okolnostma, vlastnostma těch lidí, všechno nám o nich řekl, všechno prostě. A na nás bylo tedy to nějak použít správně, že? On byl pak ten korektor, který tam seděl a prostě díval se a řekl, tohle ne, tohle jo, to je málo, to jo, to sem vůbec nepatří. Tak v tom si myslím, že byla potom ta naše svoboda. Dramatizace Karamazovu je geniální. Já jsem si nedokázal představit, když to jako přišlo na repertoár, řeklo se, že se budou dělat reakci Karamazovi, tak jsem si tento, já nevím, trojdílní obsáhlý román nedokázal představit. Nedokázal představit jako vtěsnaný do dvou a půl, do tří hodin nějaký dramatizace na jevišti. A ještě na takový mrňavým jevišti. Takových postav v tom, to množství lidí. No, když jsem si tu dramatizaci přečetl, tak v prvním okamžiku jsem tomu moc nedůvěřoval. Jsem si říkal, tohle takový hodně jako zkratkovitý. Netušil jsem, že Evald po nás nebude chtít text. On říkal, že drama je ukrytý mezi tím textem, mezi řádkama toho textu, že drama je v tom, o čem se právě nemluví. To je to, co diváka zajímá. Ne to, co ta postava, ten herec tam řekne. Ne to, co je zatím, to, co si myslí v té chvíli. To, jakým způsobem se dívá, jakým způsobem reaguje na dění kolem sebe, v jeho ostražitosti, v jeho, dejme tomu, podráženosti, nebo v jeho pozornosti, nebo zase naopak v jeho odmítání. V těchto okamžicích, že je skrytý to drama. A vlastně jsme se učili hrát
takzvaně mezi řádky. Pozor, nebylo to mezi řádky tak, jak se to za totalitního režimu dělalo, jakože narážky a takovéhle věci, to s tím nemělo vůbec ani tu nejmenší souvislost. No, ale protože ta dramatizace měla určitý řád, určitý jako stylizovaný momenty, kdy ty postavy třeba spolu, jsou spolu na jevišti, ale nemluví spolu, jakoby říkají vnitřní monology, to, co si myslím o tom druhým. Tak nás to postavilo před takové jako zvláštní, jak to udělat? A udělali jsme to tím nejjednodušším způsobem. Prostě jsme mluvili k té postavě, ale jenom jako co si o ní myslíme. My jsme měli strašnou kliku na to, že jsme ho potkali. My jsme ho potkali vlastně už v Ústí nad Labem, kdy on vlastně tady on nemohl tady pracovat v Praze, točit nemohl, tak ho vzal Jarda Chundela, který tenkrát šéfoval činohrannímu studiu v Ústí nad Labem, tak ho vzal právě do Ústí a tam jsme se poznali. Tam jsme se poznali, tam jsme udělali tu profesionální ženu na další představení. A potom, když jsem odcházel, vlastně on odešel, Chundel odešel vlastně sem zase na Zábradlí, navzal si Evalda a pak si pozval nás. Takže měli jsme za sebou, no a tak jsme tady strávili spolu těch 15 let, tady nezábrali tam 4 roky, takže to bylo úžasné. Říkám, to bylo štěstí. Štěstí na té cestě, když někam u toho divadla to štěstí má být a jsme ho potkali. A tak tomu říkám, že potkat Evalda, to bylo opravdu velký štěstí. Strašně plachý člověk. Nevěřila jsem, že by mi mohl někdy jako režisér pomoci. Vůbec to prostě. On byl tak nesmělej a tak plachej, že... A přitom to byl on, kdo v mém životě hereckým způsobil vlastně zlom zásadní. Úplně zásadní, protože mě obsadil do těch Karamazů, do té role Grušenky. A tak logika byla, že třeba Grušu měla hrát Libuška Gepertová a Libuška hrála ctnostnou Kateřinu, upjatou, že jo, takovou vážnou ženu. A já jsem hrála Mrchu. A do té doby jsem hrála samé blbé, hezké holky. A ten Evald byl první, kdo měl tu odvahu mě obsadit do takovéhle role, jako byla ta Gruša. Tak za to jsem mu strašně, strašně vděčná. A vzpomínám si, když jsem říkala, Evalde, ale já vůbec nevím, jak to mám hrát. A on říkal, tak dal vždycky hlavičku na stranu a říkal, ale ty to víš, vy to víte nejlíp, jak to máte dělat. A byl takovej hrozně demokratický a byl takovej přející hrozně a tak něžně z nás dostal, co chtěl. Tak děti, co s tím budeme dělat? Co s tím budeme dělat? Ta bezradnost, jako já skutečně nevím, je to na vás, musíte s tím něco udělat. Tak tím jsme věděli, že teda startujeme zas do nějakého tvrdého úkolu, ale vždycky jsme se na to strašně těšili. Pak od těch Karamazů na tu spolupráci jsme se všichni hrozně těšili. Prostě byl to Evald, no. Těžko se to popisuje.